Apple TV je multimediální centrum od společnosti Apple. Jde o malou černou krabičku, která slouží k přehrávání multimediálního obsahu nebo ke vzdálenému ovládání chytré domácnosti prostřednictvím Apple HomeKit. Na trhu se můžeme setkat s třetí generací Apple TV nebo s novější čtvrtou generací Apple TV 4K, která přináší vyšší výkon, rozlišení ve 4K nebo i vyšší kapacitu. Na zadní straně zařízení nalezneme napájecí zdířku, HDMI port pro připojení televizoru či projektoru a ethernetový port. Samozřejmostí je vestavěná Wi-Fi technologie pro připojení k bezdrátové síti. Instalace Apple TV je velice snadná. Stačí zapojit napájecí kabel do zásuvky a k televizi či projektoru připojit HDMI kabel. Jelikož se vše přenáší bezdrátově přes Wi-Fi, nic dalšího už není potřeba. Hlavní předností Apple TV je bezdrátový přenos kompletního obsahu z vašeho počítače či tabletu se systémem iOS, macOS nebo Windows přímo na televizor či projektor. Pomocí funkce AirPlay tak lze na Apple TV bezdrátově zrcadlit obrazovku vašeho iPhoneu či iPadu, ze kterého se během chvilky může stát vizualizér nebo zpětný projektor. Jde tak o ideální nástroj do výuky. Učitel díky funkci AirPlay může přímo ze svého zařízení spouštět prezentace, videa, může pracovat s aplikacemi v App Store nebo jen promítat detaily své či žákovy práce. Žáci zase mohou s pomocí iPadu prezentovat své projekty před třídou. Apple TV můžete použít také ke sledování filmů a televizních pořadů, zpravodajství, sportovních přenosů, YouTube videí nebo je využijete k poslechu hudby. Zařízení v sobě integruje i celou řadu streamovacích služeb, jako jsou Netflix nebo HBO Go. Na App Store jsou k dispozici různé placené i neplacené aplikace a celá škála her. Díky novému čipu se solidním grafickým výkonem se tak z Apple TV může stát náhrada za herní konzoli či počítač pro méně náročné hráče. Co zamrzí, je absence webového prohlížeče. Pokud chcete z Apple TV procházet webové stránky, musíte využít funkci zrcadlení na vašem dalším zařízení. Veškeré ovládání je vyřešeno jednoduchým dálkovým ovladačem Apple TV Remote s podporou Bluetooth. Kompaktní ovladač je osazen 6 tlačítky a dotykovou plochou. S její pomocí se uživatel pohybuje v prostředí a vybírá z nabídky. Druhou možností, jak celé Apple TV ovládat, je například skrze iPhone. Tuto variantu si oblíbíte zejména při zadávání textu, které je na mobilním telefonu rychlejší a pohodlnější než vybírání jednotlivých písmenek na obrazovce za pomocí ovladače. Mezi konkurenční zařízení pro Apple TV patří Xiaomi Mi TV Box S, Chromecast od Google nebo Amazon Fire TV.